zelená vilcelička, od jara do zimy. Zelená vilcelička, od jara do zimy. Kdepak si se tady vzalo, děvče? Zlý koronavirus mě sem zahnal. A je ti teplo, děvče? Teplo, dědečku. Teplo, mrazíčku. A teď? Teď už je ti teplo? Teplo. Teplo, dědečku. Teplo, mrazíčku. Sama zimě ty se bráníš. Jestli pak se něčím chráníš? Respirátor z lidlu mám. Všem virům teď odolám. To je dobře, děvče. Kdo se jen šátkem chrání, ten se covidu neubrání. Mám i pro tebe, dědečku mrazíčku. Dám ti ho na tvojí berličku. Pozor, děvče. Kdo sáhne na mou mrazilku s covidem, s ním saněmi na jivku pojedem. S Bohem, dědečku. Bohem, mrazíčku, není dost vakcíny pro českou holčičku. Ach, děvče moje, teď už víš, že všechno dezinfikovat musíš. Už je slyším, už jedou vakcínu Sputnik, až z Ruska k nám vezou. Chraňte se. Chraňte se.